Let's go, no. No, tak to bylo hodně. Tak to bylo hodně chabý, vole. Jo, tak. Bude v hubě. To ne. Dáme. Jdeme na hned, vole. Ty No, kudy jdem? no, jdeme. Ukaž, jak to svítí, dobrý, to svítí. Běžte, rozstřískám tady, vole. 2 hours later. Je tam, vole. Сейчас отпусну и стрибан. Vole tady. Petit poney, tu es tout gris, tout petit poney, petit poney, petit poney, petit poney, petit poney, tu es tout gris, tout petit poney, petit poney, petit poney, petit poney, petit poney, tu es tout gris, tout petit. Interesting. Nemá ten týpek, no. Jako mám chuť tam jít, prostě. Po těch schodech takhle, když půjdu, tak tam se dostanu. Ukaž. Эй, земляк, мы Ty bude chodit s kavou teď jako ne? Petit poney, tu es tout gris, tout petit Tam jsou zavřený dveře, no, tam budou, vole. poney, petit poney, petit poney, petit poney, tu es tout gris, tout petit poney, petit poney, petit poney, petit poney. Počkej, já jdu tam na toho černýho prťa, vole. Tady u mě je Au, dostal jsem, tak. Počkej. What the fuck? What the fuck? Vole! Vodku děsi, ne? Healuj. Dobrý, já vole mám červený jako ruce, jo, ale WTF? Já jdu tady do místnosti. Co je to za tanku zase tohle? No tohle? Já už ho vidím. Počkej, nesvít tam. Mají. Ještě je tam jeden. No je pak. Au! Ne? Máš ho? Ne. Tak, počkej tam, jestli tě půjde. Já koukám přímo do dveří. Ne, dobrý. Ve dveří není, je napravo od tebe. OK. Já, ty jsem mám po ruce, no. Říkám, skavu jako vole. To dál, jo? Tam jak jsi ho zabil teda. Jo, zabil jsem ho. OK. Ty dva jsem tady zabil. Jo, střílí tam po mně. Já jsem si rychle hodit sem, dnesko, kámo. Házej. Na rychlý. A pojď když tak ke mně, jako spíš. Ne. OK. Tak tam udělal někdo dobře krát. Už tam vidím. Koukám tě. Dostal jeden bomby jak teď. Zavřel tam. Pořád jsem hodil granát. OK, tak mi zalehli gráty, no. Jsem dva. Ty jsi udělal nějak granát. Jo, on je tady před námi, co bych dal. Takhle, no. Jo, ty jeden granát, vole, mrtvej. Výborně.
koukám s tebou. Napravo je to furt čistý. Ještě jeden tam mrsknu, no. Yes. On by měl být jakoby vpravo víc, no. Po těch dveřích. Je tam, úplně tam vzadu. Probíhává tam dvakrát. Já musím trochu. Proběhlo. Se proběhlo. Kamo, hlídej toho borce teďkom. Za náma. A moc nechoď doprostřed, no. Snaž se. Já jsem furt jako u tebe, ale... Já si myslím, že ty naběhly... Je vpravo, jo? Na těch... Ne? Jo, jako vpravo ve dveřích. Já musím dýchat. Au. Dobrý. Mám zelenou nohu, bude tady. Jednoho mám. Dole, u těch dveří. Musíme vyřešit na toho vpravo už. Jo, jednoho tam mám, jo. Výborně. Já už jsem přesmyslel. Ty chodíš? Ne, míří se nějaký tohle ještě. Ale tam nikdy žádnýho borce. Ty pičo, teď jsme vole zlez do toho, do Bude. optiky, vole, mi to úplně Je tam rozhodilo, no. Hold up. Wait a Počkej, minute. Mrtvej? už ho jsem dal. Mrtvej! Mrtvej, no. Jeden vole, vyměnej vole. Ať ten svítí do hajzlu třeba. A tady, vole, jak funguje, vole, ten k***. No ten byl úplně napravo vzadu, úplně vzadu. Hej, kámo, já bych šel sem, do té No, jdem. místnosti. Teď už tam jdu na stop. 12 sleepless hours later. Koukám, co nám chybí, jo. Už se koukni. Koukám. Já mám to samý, vole, podle mě, no. Bílý střelec a bílý pešák, vole. Ano. Jdem na to, vole. Let's go.